Mě z toho trefí šlak. A tak jsem si odpočinula, tak aspoň vím, proč jsem si odpočinula, abych měla zase energii. Přátelé, krásné dobré ráno. Přijeli jsme domů včera. Cesta probíhala úplně v klidu, já jsem teda vůbec nic nevlogovala, i když jsem si myslela, že třeba ten foťák vezmu do ruky, až se odbavíme, tak ne, neměla jsem na to moc náladu, chtěla jsem si tu cestu tak nějak užít s Adámkem bez toho, abych měla vytáhlý foťák. No ale musím vám říct, že jsme měli velké štěstí, protože my jsme teda tentokrát letěli s Aer Lingusem, ne s Ryanairem, a já jsem dělala check-in 2 dny před odletem. A ten den před odletem, vlastně to vycházelo na sobotu, jim spadl systém a lidi nemohli udělat check-in. Takže tam potom, když jsme došli na letiště, my jsme tam byli brzo ráno, kolem 5, tak tam byly už fronty a fronty lidí, kteří vlastně potřebovali si udělat ještě check-in na to, aby měli letenku, aby mohli odletět. Díky bohu, já jsem ty letenky měla. Protože jsem to udělala ne 24 hodin předtím, ale 48 hodin. Takže my jsme se zařadili do té malinké řady, která měla už letenky a mají tam teda úplně nový systém, že si sami dáte zavazadlo zvážit, sami si tam dáte takovou tu nálepku. Myslím tím tyhle samolepky. Byly tam takové samoobslužné prostě systémy nebo počítače. Zavazadlo jste dali na váhu, tohle vám vyjelo, vy jste si to tam sami připnuli a pak jste to šli dát vlastně na ten pas a zavazadlo bylo odbaveno. Tady momentální situace vám ukážu, no, katastrofa, vidíte to sami, všecko povytahované, nedojezená snídaně, tady kufr roztahaný a to z toho důvodu, že já jsem vytáhla počítač, protože musím dneska upravit vlog na pondělí, dneska je pondělí, já jsem se na to vyprdla, chtěla jsem si odpočinout před tou cestou a ne sedět a upravovat video. No, ale přišli jsme právě domů a po návratu jsem zjistila, vlastně můj počítač, že jo, má irskou zásuvku nebo zástrčku, jo, oni mají v Irsku tady tak, tu trojku. No, já jsem si myslela, že jsem právě ten adaptér, který mám český na tady to, že jsem si ho nebrala do Irska, jo. Pol se mě totiž ještě ptal před odjezdem, že brala jsi adaptér, říkám, ne, nebrala, vždyť jsem viděla, že tady to u vás normálně funguje, takže proč bych si ho brala. A zjistila jsem, že adaptér nemám, takže jsem ho musela s sebou vzít, to já už si nepamatuju, protože jsme tam byli tak dlouho. A nastal chaos v tom, že jsem si říkala, aha, tak super, tak teďka jako já nenajdu adaptér, tady u nás na malém městě 100% nebude. No tak jsem hnedka Adamka, že jo, oblíkli jsme se a že půjdeme do auta. Počítala jsem s tím, že auto nenastartuje, nenastartovalo, potřebuje se tam dobít baterka, protože prostě s ním nikdo nejezdil. No a tak jsme šli pěšky a šla jsem jakoby do prvního obchodu, tady kousek na městě, co je, a tam právě můžete dát počítač na opravu a tak. A tam jsem se šla zeptat s tím káblem jenom a prostě oni to tam měli. Máme nový kotel, to vám ukážu. Krasavec, nový kotel, říkám paní majitelka, fakt super, jak jsme měli, víte, cože nám se neohřívala voda, byl tam ten malý průtokač, tak to trvalo hrozně dlouho. Tady ten je super, ale zase včera se mě stalo to, že mě tady začala valit voda, takže já po návratu jsem si nachystala vanu. Tady totiž vzadu je tahle nádobka, tady vedou hadičky a tady to bylo plné a studma valila voda. Dneska se na to přijde podívat večer taťka, protože já nevím, jak to mám nastavit. Já vím, že mi bylo řečeno, že pokud tady, to bylo u toho starého kotle, ale pokud tady to bude na dvojce, takže to je jako přetlakované, že tady není třeba, aby to bylo na té dvojce. No, ale chápete to, jako já ženská, jestli já se vyznám takhle v kotlu. Ne, nevyznám, takže teďka tady přijde a bude se na to dívat, vyzkoušíme to a taky teda mi bude muset dát auto nabít, nebo mi musí nabít auto. Já teď už nebudu vykecávat, tady mám ještě taky já snídaní, co jsem nedojedla, jak jsem zjistila, že nemám teda ten adaptér. Vrhnu se hnedka na úpravu videa, aby mohlo být dneska v 7 hodin. A potom půjdu vybalovat kufry. Tak, snad nám to půjde bez problému. Toto byl pro mě zase šok. Jsem si říkala, ano, já nemůžu mít klid po návratu, já musím hnedka vstanout a hned stres. Nemám adaptér. Rychle, rychle.
zhánět, nejde auto, rychle Adame, letíme. No a včera mi fakticky pomáhal Adam, musím říct, že fakt on ani nezamrčel, on je úplně pohodový, co se týká i toho cestování. Zapla jsem mu pohádku na tabletu a byl úplně v pohodě, dostal svoje gummy beary, byl spokojený. Takže fakt musím říct, že ta cesta probíhala úplně v klidu. Jde to? Ano. Jde to? Jde to. Jsem šťastný. Už tu na to ještě myš. Tak, ještě kde mám foťák? Jo, vlastně, na foťák nahrávám. Já jsem blba. No, musím si vytáhnout kartu a dát tady ty záběry a jdu na to. Takže přátelé, až bude vlog hotov, tak se uvidíme. Půjdeme spolu vybalovat kufry. Video se ukládá, ještě musím udělat úvodní fotku, ale Adámek si tady vytáhl tyhle kolejničky a hraje si. A teda dneska má za úkol si trošku uklidit v pokojíčku, protože včera, když jsme přijeli, tak on to všecko vytáhal, protože samozřejmě to pro něho bylo všecko nové. Po 4 měsících, co tady nebyl. Zapla se mu tady tablet, rádio pohádka, tak mu tady hrajou pohádky. No a podívejte na to, všechny krabice povytáhané, prostě všechno. Všechno, co mohl, tak je tady. Ale on teda ví, že se to bude muset uklidit. Já ho každopádně teďka nebudu nutit, protože zase chápu, že je tady po tak dlouhé době a je nadšený z toho všeho a ze všech těch hraček, tak to chce vytáhat a tak. Ale než se mi uloží video, tak já si myslím, že půjdu a začnu sklízet tady ty věci, jo. Tady jsem si vzala od babičky, nebo vzala, ona mi dala, ale četla tady tu knížku Secrets of the Notebook. Fakt skvělé, já jsem po cestě přečetla, myslím, tady jsem skončila 46 stran. Čte se to úplně samo, je to teda příběh za jakoby druhé světové války, pravdivý příběh. Tak to já hrozně ráda čtu, takže to budu dneska asi číst. Ale napřed jdu tady na ten kufr. Jsem si přivezla šaty, teda, které nevím, kdy na sebe zase dám. Měla jsem je na té svatbě a myslím si, že už dlouho je zase mít nebudu. Make-up. Taky jsem si přivezla tu svoji kabelku, kterou jsem nosila v Irsku do práce. A v tom jsou teda nějaké taková kosmetika. Nabalila jsem i svíčky, které mi Paul koupil na mé narozeniny v červnu a říkala jsem si, tyjo, já to nebudu nechávat v tom Irsku, protože tam to nikdy nikdo nepoužije a nevyužije. Tady to využijem, že jo, na Adamovi narozeniny. Mám ještě micelárku, kterou jsem tam ani moc nepoužívala. Kytičky jsou na tom takto, myslím si, že jsou stále na tom velmi dobře. A naši zasadili, jak odkvety ty Afrikány, tak oni zasadili normálně tady ty semínka. A tady to už jsou Afrikány ze semínek. Tady jsou jahody, žádné jahody nebyly, i když to mají být ty celoroční nebo stále plodící, tak teda nevyplodili nic tento rok, ale to nevadí. Tady vidím ta chuděra, pažitka, to musím zalít, ale myslím si, že by se mohla vzchopit. No, zalivuju, co tady na tom je, aha, na tom něco je, nějaké potvory, že? Dějte se na to, co to na té pažitce je, to jsou mšice, ne? Jo, takže, jo, to je úplně plné mšic, nebo prostě jak to vypadá, no, tak to asi vyhodím. Tady to jsou ty přesazené kytičky, jestli si pamatujete, tak povyrostly krásně. Tady je ta jedna, ta taky povyrostla. Levandule je na tom, taky musím zalít. Ale tady ta kytka, ta se úplně vzchopila, ona byla celá žlutá, byla u Adama v pokoji. Já jsem si myslela, že teda ji nezachráním, že ta zemře a ta se teda schopila velmi. Co je divné, že je tady strašně moc much a to říkala i mamka, že nechápe, kde se tady ty muchy berou nebo brali, když tady chodila a zalívala kvítka s taťkou, protože ona tady nenechávala větrat, jenom vždycky přišli, zalili mi kvítka a šli a tady prostě strašně moc much. Jo, i mrtvých, co ona vždycky říkala, přišla jsem a tam bylo tolik mrtvých much na parapetě, tak u Adama je taky. A to teda mě rozhodně čeká, že budu umývat okna, budu umývat okna, protože ty jsou úplně pokaděné od těch much, když to tak mám říct.
No, je to hnus, takže to já budu umývat okna v nejbližší době, ale na druhou stranu je to dobře, bude to takový ten podzimní úklid, takže to bude v rámci podzimního úklidu, předtím než začnu dekorovat na Halloween, na podzim. Já jsem říkala, že žádné jahody nebyly a já jsem tam teď normálně našla jednu dozrálou jahodu. To je jak kdyby na nás čekala, až my přijedeme. Tady jedna, možná není úplně, ale... Dívej na to, to je naše první jahoda, jedna jediná, pojď, dospolíme si ji. To bych nazvala letošní úroda. Ale víte co, nečekala jsem ani tu jednu, takže jsem šťastný. Ta teda voní. Jo. Voní dobře nebo blbě? Dobře. Dobře? Ale je dobrá. Pokousej to. Pokousej, jahoda. Ten mi ani nevěří, že to je jahoda. Je to jahoda, to já bych ti nedala nic, kdyby to nebylo jahoda. Kufr číslo 1 je úspěšně vybalen. Jsme včera po návratu obdrželi od našich úplně velký nákup, takže mamka přinesla i knedlík. A teda nejenom nákup, ale i jídlo. Takže my dneska nemusíme vůbec s Adámkem vařit a máme omáčku, králičí maso. No prostě myslím, že to je svíčková, že jo? Ještě tady je něco, to je možná polívka. To mě ani nenapadlo, jo, to bude polívka. Tak to máme i polívku, Ady. Nám babička donesla, tak to my si dáme. Takže to je úplně parádní, protože já nemusím dneska ani vařit a možná ani zítra, protože tady ta porce, to je uzená. Polévečka je ohřátá a my jdeme na to. Druhý kufr přežil cestu, fakt super, ani nějak extra není špinavý, tady trošku jo, ale tak to se dá očekávat. Co se týká manipulace, tak byl úplně v pohodě, nebylo to úplně tak, jakože když na něho zatlačíte na ta kolečka, takže by se automaticky otočili, jak je to u těch fakt drahých kufrů, jo, ale zase nemůžu si na druhou stranu stěžovat vůbec, že by se s ním špatně manipulovalo nebo tak, protože na to, že vlastně je uvnitř 25 kilo, tak to bylo v pohodě. Přežil, tak já doufám, že přežil i ten obsah. Ale jo, vypadá to v pohodě. No. Bomby přežily. To je jasné, tady jsou ty moje brýle. Ale já doufám, že keramika, která je uvnitř, tak, že to všechno přežilo. Teď se dostáváme právě do momentu, kdy doufám, že přežila. Ano, přežila, to je moje máslenka. A já jsem vám říkala, že jsem hledala máslenku strašně dlouho, ale chtěla jsem takovou nějakou z Irska, která fakticky bude z Irska. Tam bylo plno máslenek, ale buď to byly moc malé, nebo byly vyrobené v Číně, a nebo byly vyrobené třeba v Anglii, ale já jsem chtěla vyrobenou přímo v Irsku. Tak jsme našli. Sice jsme si za to zaplatili dost, ale je to ručně vyrobeno, ručně dekorováno, takže to je taková věc, která přežila. Přežila. Tak tady je ten poklop. Přežil. A ona je tak velká, že možná se do ní vlezou dvě másla. Tada! Tady je moje máslenka, podívejte na ní. Takový koníček, psíček, prase, kočka a kotě, tady je slepice a zase ovce a koníček a tak. O to jsem se bála nejvíc, jo?
aby přežila. Tak dívejte na to. Už je tady taťka můj a už teda kontrolujeme tady ten kotel. A on to měl rozdělané, protože jsem vám říkala, tady jako valila voda. No tak se dívá teďka na návod, co jsem stáhla online. A já to jdu tady právě uklidit. Tady je voda. A budeme zapojovat pračku, protože mírně se obáváme, aby jako to tady nezačalo valit, až pračka se zapne. Takový je můj první den po návratu. Zase řeším hnedka hned. Nemůže být chvilku klid, i když je nový kotel. Zase tady musí být nějaký problém. Tady jako nebylo nic ucpaného. Jsme se báli, že tady jako bude něco ucpaného, to není. Ale tady uvnitř je to tam strašně takové jako úzké a právě se bojíme, aby to nezačalo téct, až se tam zapne pračka. Uvidíme, přátelé, uvidíme. Jsme teďka zapli pračku, nejkratší cyklus tam mám na 28 minut, tak teď už jenom 27. A čekáme na to, až se vypere, dala jsem tam jenom tak hadry. A až se bude odpouštět, vypouštět voda, jestli to nahoru nepovalí. No, tak uvidíme. Jinak taťka teda šel teďka zkontrolovat auto, jestli se baterka dobíjí. Tam se mu to taky neukazuje na té mašince, která mu to minule normálně ukázala, tak doufám, že zase baterka nebude nějak, že by baterka úplně odešla za tu dobu, co jsme tady. První den a už jsem mírně ve stresu. No. To je to, jak jste mi říkali, že ty vypadáš tak šťastnější v Irsku. No to vždycky vypadáte super šťastný, když jste na dovolené a nemusíte nic v podstatě řešit. Pak přijdete domů nebo jste doma, že jo, a všecko to řešení je na mě, protože Pol tady není, takže to samozřejmě potom na mě po nějaký čase jde vidět, že jsem znavená, strhaná a no, tak držím si palce, aby to prostě šlo, aspoň to auto, a tady to taky, aby neteklo. Pračka vypustila všecku vodu bez toho, aby tam cokoliv kapalo, takže to vypadá, že kotel, pračka a tak všecko je teda nastavené. Možná to bylo fakt tím, že vlastně to bylo poprvé zapnuté od té instalace kotle a mohlo to být asi přetlakované nebo tak. Tak to dělalo neplechu, tak to vypadá, že je v pořádku. Každopádně něco ale v pořádku není, tak je auto, vůbec se baterka nedobila ani trochu, ani nám tam neukazovala kontrolka vlastně, že se to nabíjí, takže to taťka odpojil a říkal, že vyzkouší ještě tu mašinku doma na svém autě, jestli náhodou třeba není ta jako nabíječka, nebo jak se tomu říká, já nevím. Jestli není špatná, ale to si nemyslím. Tak se obávám nejhoršího, že jako odešla baterka na autě. A tím pádem přemýšlím, jak to vyřešit, protože vlastně Adamka vozím do školky autem. A tak přemýšlím, že prostě než přijede Paul tady, takže bychom možná přespávali u našich, aby on nemusel vstávat strašně brzo ráno na autobus. Ale potom ten následující týden, vlastně od pondělí, už začíná chodit on normálně do školky. Nebudu předcházet, co a jak, protože nevím, co Paul bude chtít, abych vyřešila nebo nevyřešila. Mě z toho trefí šlak. A tak jsem si odpočinula, tak aspoň vím, proč jsem si odpočinula, abych měla zase energii na řešení tady těch krávovin, protože to řešit bude muset, jo. Já se s váma loučím. Mějte se hezky a pokud byste nás chtěli sledovat jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku. Odkazy jsou jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. Tak, to byl takový náš první den v Česku. Jeden problém za druhým v podstatě, i když ráno to tak nevypadalo. Ne, vlastně už od rána to začalo, když jsem zjistila, že mi chybí ta do zástrčky, jo, že máme jinačí tu rozdvojku, nebo jak se tomu říká, ani nevím, kábel. No, tak už ránem to začalo a v tom duchu se to táhlo prostě až teďka do večera, kdy jsme zjistili, že nám asi vyšla teda kompletně baterka na autě, no. Tak nic, mějte se hezky. Ahoj.